Dáváš důvěru státu stejně jako já, vole, nejdeš k volbám, sedíš na baru. Další si nenechám ujít, všechny na seru. Dobrý koule. Já vám říkám, že to vším pojmé Hugotox, protože je krásné a hodí se ke mně. Chtěla bych znát vaše taková nejoblíbenější slova, která tak používáte. Hajzel, planeta, děvka, zmrt a prdel. Tak zmrt se tady neobjevil. Řekni mi, kdo je Hugo Tox, šéf týmu X, náš boss. To budeme řešit mezi dveřma, tak? Budeme to řešit mezi dveřma, dokud mi neřeknete, co si přejete. Chcete změnu jména, ano, a příjmení? Ano, chceme změny jména a příjmení. Já tam sedím a do toho prostoru přicházím s tím zvukem svým. Jeden tón takhle, otevřu to, pustím ten zvuk, zavřu, vrátím zpátky. Jmenuji se James Cole, já jsem James Cole. Ta povaha česká se v tom projevuje, viď? Máš spoustu kredlíkovýho repu, máš spoustu zelnatýho repu, máš metalovitost, takovou 40-letou. Moje slova přišly za tebou. Moje slova přišly za tebou. Moje slova přišly za tebou. Kdo bude nejlepší, tak může dát koncert v Praze. Bohatí k tobě přijít, máme tam hore, kudy všichni mé. Kde domov můj, kam zmizel zámek plný snů? Žádný tu nikdy nestál, už stáhli oponu. To nemá hlavu patu. Nemá, no. Ale nic jiného ze mě nedostanete, pánové.